Dobrý večer, já vás vítám při biblickém vyučování. Dneska máme další biblické vyučování. Nazvali jsme ho Proči z Biblii a vlastně v těchto lekcích se seznamujeme s Božím slovem, čteme z Božího slova a říkáme si, co jednotlivé verše říkají. Amen. Haleluja. Ale jde tady o to, aby jsme vám víc přiblížili Boží slovo, aby Boží slovo se stalo součástí vašeho života. Haleluja, protože skrze slovo k nám Bůh promlouvá. Amen. Haleluja, protože Bůh je osobní Bůh a On chce k nám promlouvat. On chce, aby jsme s ním budovali vztah a jedním z prostředků, jak nám mluví, je skrze své slovo. A proto je i pro nás důležité, aby jsme v Božím slově byli. Amen. Haleluja. Takže to je to, proč jsme začali mít biblické vyučování Boží slovo. Amen. Haleluja. Vy, kteří nás sledujete a už vidíte několikátý díl, tak vás znova srdečně vítám a věřím tomu, že jste požehnaní. Amen. Haleluja. Protože když čteme z Božího slova, když mluvíme Boží slovo, tak atmosféra se mění, lidské životy se mění. Amen. A náš život nezůstává stejný. Haleluja. Protože my víme, že Bůh tvořil všechno slovem. Amen. Haleluja. Takhle všechno začalo, že Bůh promluvil a stalo se. Haleluja. Takže Boží slovo je hodně důležité v našich životech. Pro každého z nás, ono nás směruje, ono nás proměňuje. Amen. Mění náš charakter, mění naše postoje. A díky Božímu slovu se staneme úplně novými lidmi. Amen. Není to jenom tím, že přijmeme Pána Ježíše do svého srdce a jsme znovu zrození. To znamená, máme nový život, jsme noví lidé, amen, narodíme se vlastně v duchu. Haleluja, protože skrze hřích vlastně jsme mrtví v duchu, než přijmeme Pána Ježíše do svého srdce a nastane ten život. Amen. Haleluja. Takže Boží slovo je to, který nás posiluje, který vlastně nám dává sílu, který nám ukazuje pravdu. Amen. Proto je hodně důležité Boží slovo, aby jsme přebývali v Božím slově, aby jsme četli Boží slovo, aby jsme prosili Ducha Svatého, aby nám pomohl. Amen. Protože On je tady proto, aby nám pomohl ve všem. On nás vede, On je učitel a On nám ukáže, když se Ho ptáme. Amen. Takže On není ten, haleluja, který by nic nedělal. Amen. Haleluja, ale záleží na nás, jestli my to chceme, jestli já to chci, nebo vy to chcete. A já věřím, že kdybyste si pustili tento záznam, že chcete si něco dozvědět o Božím slově, že chcete, haleluja, aby Pán k vám promlouval. A to je i touha mého srdce, aby teď, když budeme mluvit Boží slovo a předáme tento čas Bohu, tak věřím, že Bůh bude k vám promlouvat i ke mně promlouvat. Amen. Protože nejste jenom vy požehnaní, ale i já jsem z toho požehnaná. Haleluja. A já bych chtěla právě teď, ještě než začneme mluvit, aby jsme přivítali Boha na tomto místě, aby jsme mu předali všechno, aby se děla jeho dokonalá vůle. Haleluja. Sláva Bohu. Pane Ježíši, já ti děkuju za tento den. Já ti děkuju za každého člověka, který bude sledovat tento záznam, který slyší toto slovo, Pane. Já se modlím, aby jeho život nezůstal stejný, Pane. Já se modlím, aby tvé slovo vykonalo to, k čemu bylo posláno, Pane. Já tě prosím, Bože, aby jsi mě teď použil jako svůj nástroj, Pane, aby skrze mě promlouval k lidem. Pane Ježíši, ty znáš lidská srdce, ty víš, kdo bude slyšet toto slovo, ty víš, kdo bude sledovat tento záznam, a já tě prosím, Pane, aby to slovo bylo pro lidi. Haleluja, aby změnilo jejich životy, aby jim pomohlo, Pane. Haleluja, ještě víc přiblížilo k tobě, protože to je všechno o tobě, Pane. Haleluja, drahý vzácný Duchu Svatý, já tě prosím právě teď, aby si převzal kontrolu nad tímto časem, nad vším, co se tady bude dít, aby se děla dokonalá vůle. Haleluja, prosím tě vzácný Duchu Svatý, aby se dotýkal lidí, na obrazovku, aby se dotýkal lidi, kteří budou slyšet toto slovo, Pane. Prosím tě, drahý Duchu Svatý, aby se občerstoval, aby se posiloval, aby se pozbuzoval, aby se uzdravoval. Haleluja. Děkuji ti za to, Pane. Sláva tobě, Pane. Díky tobě, Bože. Amen. Haleluja. Díky, Pane. Haleluja. Sláva Bohu.
že Boží slovo je pravda. A Boží slovo i slouží k nápravě. Amen. Haleluja. A na nápravě není nic špatného. Amen. Haleluja. Když nás Bůh napomene a napomene nás v lásce. Amen. Tak víme, že je to pro nás to nejlepší. Haleluja. Sláva Bohu. Takže Boží slovo, Bůh nás i napomíná skrze Boží slovo, ukazuje nám pravdu, uvádí nás do všeliké pravdy. A nikdy se nám pravda nelíbí, amen, haleluja. Ale já jsem vděčná za pravdu, za Boží pravdu, haleluja, která mě přinese světlo do určité situace. Haleluja, kolikrát jsem se mýlila ve svém životě a věřte, že ano, amen. A pak přišel Bůh, který mě zjevil tu pravdu. A já jsem byla vděčná, děkuju, Pane, že jsi mě zjevil tu pravdu a prosím tě, abys nám dal, ukazoval tuto pravdu. A já vám řeknu pravdu, haleluja. Víte, kdo vám může ukázat Duch Svatý? Duch Svatý, amen. Ten nám ukazuje tu pravdu, haleluja, protože on je Duch pravdy, amen. A on odkrývá všechny věci, haleluja, které jsou skryté. Proč? Protože Bůh nás miluje, je to kvůli jeho lásce k nám, amen. Haleluja. A Bůh se rozhodl, že bude mít s námi vztah. Amen. Proto připravil nádherný plán. Haleluja. Bůh Otec připravil nádherný plán, který mu říkáme plán záchrany. Amen. Že pošle své nejdražšího, který ho má, svého syna, že ho nechá ukřižovat na kříži. Proč? Aby narušený vztah mezi člověkem a mezi Bohem byl znova uzdraven. Proto poslal svého syna. Amen. Haleluja, to nejdražší, co má, a věřte tomu, že jsem kolikrát nad tím přemýšlela. Haleluja, jak Bůh nás musí milovat, amen, jaká je jeho láska, jakou má hloubku jeho láska, amen. Haleluja, my sami to nemůžeme pojmout v naší mysli, ale Boží láska je největší. Haleluja, Bůh Otec nás miluje, amen, proto poslal to nejdražší svého syna, aby se za každého z nás obětoval, aby jsme nešli do zatracení. Když Adam s Evou zřešili v zahradě Eden a byli vyhnáni ze zahrady Eden skrze hřích, amen, tak lidi se začali rodit v hříchu, haleluja. A narušil ten vztah mezi člověkem a mezi Bohem, amen. A věřte tomu, že Bůh byl smutný, amen, že musel Adama a Evu vyhnat z ráje, haleluja, ale bylo to skrze ten hřích, který udělali. Haleluja, sláva Bohu, a proto přemýšlel, co udělat, jak tento narušený vztah znova obnovit. A tak přemýšlel, až přišel na to, že pošle to nejdražší, a to svého syna, Ježíše Krista. On sám přišel sem na zem, amen, a vymyslel to tak, aby jeho syn vzal podobu člověka na sebe, amen, haleluja, sláva Bohu. Proto vzal podobu člověka, protože se obětoval za lidi, haleluja. Sláva Bohu. Takže Pán Ježíš musel jít tou cestou, i když on neudělal vůbec nic špatného. Amen. On byl čistý a svatý a byl to Boží syn. Haleluja. On musel projít tu cestu za mě a za tebe. Haleluja. A tento dokonalý plán vykonat. A Pán Ježíš měl úplně stejné city a pocity, jako máme my. Haleluja. Zápasil. My si vlastně přečteme kapitolu. Haleluja, v Getsemanské zahradě, jak zápasil Ježíš Kristus. Haleluja, amen, na něho šly úzkosti, na něho šly tlaky, amen, ale řekl, nemá vůle, ale tvá vůle se staň. Haleluja, takže Bůh ho posiloval, haleluja, skrze své anděly, amen, došel anděl a dodával mu sílu, aby to naplnil ten plán, a tak to je přesně v našem životě. Haleluja, my někdy padáme úzkosti, haleluja, my někdy padáme a nemáme sílu, ale Bůh je tady, haleluja, a on nám pomůže, haleluja, sláva Bohu. Takže ty nikdy nepadne, když se rozhodneš pro Ježíše Krista ve svém životě, tak si buď jistý, haleluja, že nemůžeš úplně padnout, amen, haleluja, oddělit se od Boha. Pokud sám ty nechceš, tak se to nestane v tvém životě, pokud mu vydáš svůj život, tak Bůh je ten, který zůstane věrný. Amen. On nám řekl, že zůstává s námi na věky věku. On nás posiluje. A několikrát Biblii řekl, neboj se. Haleluja. A on nás posiluje. A dnes ti Pán říká, neboj se. Má dcero, můj synu. Já tě tím provedu.
čím tě provedu. Já vím, co prožíváš v tuto chvíli, ale já mám pro tebe nádherný plán a já si tě chci použít na této zemi. Vlož důvěru ve mě, vlož důvěru v mé slovo, vlož důvěru vedení mého ducha a uvidíš, haleluja, jak všechny věci budou ve tvém životě. Neboj se, nerozlišuj se úzkostlivě, já jsem tvůj Bůh, já jsem si tě vyvolil. Haleluja, sláva tobě, Pane. Amen. Haleluja, sláva. Haleluja, takže já bych chtěla, aby jsme teď četli ze žalmu. Amen, žalmy ty jsou nádherný. Já vám je doporučuji, abyste si přečetli žalmy, protože je to úžasný. Kolikrát jsem si procházela situace a otevřela jsem si Bibli a žalm a říkám, to je přesně pro mě, Pane. Já ti děkuju. Haleluja, vyjádření mého srdce. A já to miluju, ty chvíle, kdy můžu být s Pánem o samotě, jenom s ním a já s ním promluvám a budu si s ním stát, amen. Promluvuju obecenství, ale vím, že je to pro mě důležitý. Jedna z věcí, kterou mě Bůh naučil, je to, že mám vyhledávat jeho přítomnost, amen. Že mám být s ním. Haleluja, Bible říká, zamči se do svého pokojíku, nebo zavři se do svého pokojíku. Haleluja, ano. Zavři se do svého pokojíku dnes a začni mluvit s Bohem. Haleluja. A uvidíš, jak tě to změní, jak tě to promění, jak tě to posílí a projdeš vším, čím musíš projít. Amen. A budeš se radovat. Haleluja. Další Boží slovo říká, hledej blaho Hospodinu. Haleluja. Amen. Hledej blaho Hospodinu. A naplní žádosti tvého srdce, amen, můžeme si to přečíst, haleluja. Takže žalm 37.4, pokud máte Bible, chci vás pozbudit, opravdu si je otevřete, amen, haleluja, sláva Bohu, haleluja. Berte to, jako když musíte pít, amen, protože bez pití my nemůžeme žít, haleluja, možná pár dní vydržíš, já jsem vydržela pár dní bez vody, amen, a je to možné. Haleluja, dokonce i víc než 3 dny. Sláva Bohu, amen. Haleluja, ale kdyby byla delší dobu, tak nevím, jak by to se mnou dopadlo. Haleluja. Boží slovo je taky, nejenom jako chléb, ale my pro vás pití. Amen. Haleluja. Takže si uvědomte, že každý den se musíte napít, otevřít si Bibli, že je to pro vás hodně důležité. Amen. Mnozí lidi odpadejí a odchází od Boha. Protože nečtou Boží slovo, haleluja, a nečiní Boží slovo, haleluja. Odvaž se věřit Bohu, rozhodni se dnes, Bože, já ti budu důvěřovat, haleluja, věřím, že tvé slovo je pravda a já se rozhoduju právě dnes, že budu ve tvém slově, že budu číst tvé slovo, že budu činit tvé slovo, amen, haleluja. Takže žalm 37.4, haleluja, sláva Bohu. Hledej blaho v Hospodinu. Některý překlad říká, kochej se. Amen, to je ještě lepší. Dá ti vše, oč požádá tvé srdce. Amen. Takže Boží slovo říká, hledej blaho v Hospodinu. Co to je? Hledej blaho. Vyhledávej jeho přítomnost. Buď s ním. Amen. Dovol mu, aby k tobě mluvil. Já kolikrát Bohu mluvím. A teď říkám, Bože, já pořád mluvím, ale teď si slyšet zase tebe, abys mluvil ke mně, Pane. Haleluja. Já bych pořád mluvila já, protože někteří my mluvíme Bohu, amen. To je modlitba. Modlitba je vlastně rozhovor, amen. Nehledejte nic v tom složitého. Včera jsem byla na návštěvě u jedné sestry a já miluju tu sestru. A kdykoliv se modlíme, tak vnímám Boží přítomnost a Bůh vyslychá naše modlitby, amen. Tak jsem se těšila, haleluja, a tak jsme se spolu sdíleli a ona říká, víš, já se cítím, že se neumím modlit. Já říkám, jak to, že se neumíš modlit? Říkej to, co máš ve svém srdci, nejde o to mít naučenou nějakou modlitbu. Amen, jde o vyjádření tvého srdce. Haleluja, Bůh to všechno ví. Amen, haleluja, sláva Bohu. Takže vydej se touto dobrodružnou cestou, pokud to neděláš, začni se kochat. Hospodinu, hledej blaho Hospodinu a uvidíš, Bůh ti nejenom dá žádosti tvého srdce, ale uvidíš, jak to bude pro tebe příjemné, jak to bude něco nádherného. Amen.
a vydá se touto dobrodružnou cestou. Já jsem se už jí vydala před lety a můžu vám říct, haleluja, že všechny těžkosti, které jsem musela v životě projít a ne, jsem zvládala. Proč? Protože jsem odpočívala v jeho náruči, já tomu říkám hlubina, amen. Haleluja, Bůh mě to naučila, já jsem tam čerpala sílu. Já říkám, Bože, od jiný nemůžu čerpat sílu, ale od tebe ano, amen. Někdo mě může pozbudit, někdo mě může pomoct, haleluja, ale tu sílu, Pane, nemůžeš jenom ty dát, amen. Protože Bůh je ta studnice, haleluja. Naše společenství vlastně vzniklo na určitý verši v Biblii, amen. Haleluja. Jmenuje se živá voda. Víte proč? Kvůli samarské ženě. Haleluja. Můžeme si to přečíst. Jsem do příběh Jan 4.14. Haleluja. To je ten verš, který mi Bůh dal. Amen. Než vzniklo naše společenství. Živá voda je duch Boží. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Takže Jan 4.14. Takže ze žalmu se dostáváme do kapitoly Jana. Amen. Haleluja, to je dobrodružství, já si to užívám, ne? Užíváte si to? Haleluja, já jsem se naučila v životě užívat všechno, co přichází do mého života, amen. Haleluja, všechno, sláva Bohu, protože jsem pochopila, že Bůh mě dává všechno ze své milosti. Jednou jsem slyšela jedno svědectví jednoho muže, kterému řekl Duch Svatý, jestli má radost, že zvedá prst, amen, jestli je za to vděčný. Haleluja, že vidí, jestli je za to vděčný, že chodí, jestli je za to vděčný. Amen. Haleluja. Já jsem pochopila tu chvíli i tím, čím jsem si musela projít a děkuju Bohu, že jsem pochopila, že je všechno jeho milosrdenství, že všechno jeho milost. Amen. Haleluja, že on mě to dává ze své milosti. Haleluja. Slava Bohu. Milosrdenství a odpuštění a láska. Milost Boží. Haleluja. Kvůli své milosti nám Bůh zlíží, kvůli své milosti ti dává dárky a potěšení každý den. Díky jeho milosti můžeš znovu prožít další den. Haleluja, je to jeho milost, je to dár. Dár je život. Nový život je dár, že se narodíš. Haleluja, pak, že žiješ, každý den je dár pro tebe. Haleluja, když toto zjistíš, že všechno máš z jeho lásky a z jeho milosti, tak já ti chci říct, můj život nezůstane stejný, ne? A začneš se radovat z drobnosti. Já se raduji, když se dívám ven. Haleluja, vidím tady ptáčky, mě tady dost často lítají sikorky. Haleluja. A já jsem jí chtěla dát nějaký drobení a neměla jsem nic. A říkám, tak co bych jim tak mohla dát strouhanku? A tak říkám, tak možná půjdou na strouhanku, ne? A tak jsem vysypala tuto strouhanku na zem. A víte, co se stalo? Oni na tu strouhanku nešli, amen, ale potěšili mě tím, že tam vůbec byli. A dneska zase tam přijdu, amen. Haleluja. Takže Pán mě tím potěšuje, já vím, že je to dárek od něho, amen. A všechno, co máte, každý den, haleluja, je z jeho milosti, z jeho lásky. Pokud máte partnera, manžela, manželku, děti, je to díky jeho milosti, díky jeho lásky k nám, amen. Máte třeba dobrou práci, nebo jste služební v církvi, nebo cokoliv děláte, amen. Haleluja, to z jeho milosti, nemusíte mít to. Amen. A toto jsem pochopila, že všechno, co se děje v mém životě, a každý den, je díky jeho milosti a jeho lásce. Já vám chci říct, když jsem toto pochopila, můj život nezůstal stejný. Já jsem si začala vážit věci, všech věcí, které jsem dostávala každý den, amen. A teď vím z důvěru, ať se děje cokoliv, tak vím, že Bůh je se mnou a že mě neopustí, ne? Haleluja. Takže modlitba je rozhovor a já jsem řekla té ženě, vyjádří to, co máš v srdci. Tady nejde o to, abys to řekla přesně tak nebo tak. Nedělejte si starosti, jak co říkáte. Haleluja. Ale je to vyjádření svého srdce, protože Bůh vás stejně zná, amen. Ještě ví, než to promluvíte, Bůh stejně ví. Haleluja, co jste chtěli říct, amen. Od nás počítají všechny vlasy na hlavě, amen. Je teď, padají vlasy, haleluja, jako každému padají vlasy. Já říkám, pane, ty víš, kolik vlasů mě vypadlo, já ani nevím, já to pak už jenom sbírám, haleluja, nevím.
ale Bůh ví, kolik masu mám na hlavě a kolik mě z hlavy spadne. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Takže díky Bohu, že mě obdařil, že mě dal husté vlasy. Ale díky Bohu, že i když mě spadne část vlasů, tak stejně vlasy mám. Amen. Haleluja. A já vím, že na tom nezáleží. Amen. Že to není tak důležité. Haleluja. Hodnoty jsou úplně někde jinde. Sláva Bohu. Amen. Takže když se rozhodnete jít tou cestou dobrodružství, tou cestou, že se začnete kochat Hospodinu a začnete hledat jeho hlavu, jak říká Boží slovo, žalm 37:4, on nejenom, že vám dá žádosti v jeho srdce, ani se nebudeš moc už modlit, Bože, dej, a já tě prosím, že udělej, to půjde samo, amen. Když vy mu dáte čas, haleluja, když vy mu dáte čas na modlitbu, když vy mu dáte čas a budete to hledat, budete ho hledat v Božím slově, budete hledat jeho přítomnost a toužit po té přítomnosti, po jeho přítomnosti, tak on vám dá ty žádosti ještě víc, amen. On vás bude zahrnovat dárkama, on vás bude zahrnovat přízní, amen. Budete vnímat jeho přítomnost, haleluja. A budete tak šťastný, amen. Haleluja, slava Bohu, díky Pánu. Takže jestli máte Bible, chtěla bych, abyste si ho otevřeli v Evangeliu Jana, amen. Takže Jan 4. kapitola 14. verš, a pak si můžeme přečíst celou tu kapitolu, amen. O té samotné ženě, amen. Teďka jsem zmínila i naše internetové stránky, že jsem tam dala obrázek samotné ženy, která byla ustudní, amen. Haleluja. Sama Bohu. Děkujeme ti za tvé slovo, pane, který občerstvuje, který nás občerstvuje. Děkujeme ti za to. Prosím tě, draží Duchu svatý, ale my, abyste nám tu hodnot promluvá skrze své slovo, ne? Takže Jan 4, 14. Kdo by se však napil vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vyvírajícím životu věčnému. Amen. Haleluja. Ještě jedno. Kdo by se však napil vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Nebudete žíznit. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vyvírajícím životu věčnému. Haleluja, takže ty se ještě stane tím prvamenem, tou studí. Duch Boží začne skrze vás jednat. Haleluja, sláva Bohu. Takže když vy vydáte život Bohu, haleluja, stanete se tím prvamenem. Haleluja, budete Duchu Svatému, aby skrze vás jednal, budete tou studnicí. Amen. Haleluja. A vy čerpáte z přítomnosti jeho. Amen. Haleluja, či čerpáš jiná cesta, mám taky chtěři, aby se dnes zastavil. Haleluja. Zastav se, nikam nesměchej. Odpočin si. Haleluja. Buď veden pokojem a zůstávej v pokoji. A tvůj pokoj, haleluja, zůstává stále. Ať Boží pokoj v tobě zůstává stále. A cokoliv děláš, pokud seš tlačen do nějaké věci, to není Boží jednání. Bůh je Bohem pokoje a nikoho netlačí. Amen. Že začni čerpat od jeho přítomnosti a uvidíš, jak ti to bude úplně zavlažovat, jak ti to bude občerstvovat, jak ti to bude posilovat. Dovol Bohu, aby opravdu byl tvým Bohem ve tvém životě. A uvidíš, že i víra vroste v tvém životě, to znamená, že důvěra Boha vroste ve tvém životě, ať se stane cokoliv, protože budeš znát svého Boha. Amen. Jednou mě jeden muž řekl, ty neznáš Boha, my teprve Boha poznáváme. Ne, já znám svého Boha, já ho znal David, amen, protože trávím s ním čas, trávím jeho přítomnosti, amen. Haleluja, já znám svého Boha, já vím, kdy Bůh mluví, já vím, kdy Bůh jedná, amen. Haleluja, sláva Bohu. A my potřebujeme všichni po tom konkrétní vedení, jako David znal svého Boha. Haleluja. A když k němu přišel ten Samuel, prorok Samuel a pomazal ho za krále, on se nespíral. Amen. Když byl překvapen v tu chvíli.
Haleluja, on říkal, já znám svého Boha. Haleluja, sláva Bohu. Ano, ten znal svého Boha. Proto šel i proti Goniášovi, proto se on nebál. Proč? Protože znal svého Boha. On s ním rozmlouval, a i když pásl ovce, tak byl s Bohem. On měl s ním čas. Haleluja, on ho poznával. A on ho znal. Haleluja. A proto všechno překonával. Amen. A proto dostával sílu od něho. Haleluja. Sláva Bohu. Takže pak Bůh se rozhodl. Ano, David, to je muž podle mého srdce. On se díval na jeho srdce. On se díval na jeho vzhled. Amen. A on díval se na jeho srdce. On věděl, že jeho srdce. Haleluja. On miluje, že je plně vydaný Bohu. Haleluja. Že on bude ten správný muž a učiní ho králem Izraele. Jaká je to velká podsta, zvlášť pro pasáčka. Ovci, amen, haleluja, vemte si, kdyby Bůh si vybral úplně nějakou ženu, která je na ulici, haleluja. Haleluja, a teď najednou mi posmíru tak a udělal z ní prezidentku, amen, haleluja, proč ne, haleluja, sláva Bohu. A skrze to by se oslavil, jak se oslavil skrze Davida. Haleluja, sláva Pánu, amen. Bůh může všechno. Haleluja. Sláva. Děkujeme ti, Pane. Ty jsi mocný Bůh a já tě prosím, abys ještě víc nám dal větší zjevení skrze svého ducha, kdo ty jsi, Pane. Haleluja. Proto David znal svého Boha, tak on šel proti Goliášovi. Haleluja. Sláva Bohu. Proč? Protože on měl sílu, kterou čerpal. Haleluja. Od Boha. Amen. Haleluja. Můžeme se na to podívat, haleluja, haleluja, pokud víte, kde to je, tak si to můžete nalistovat, haleluja, bych byla ráda, abyste se mnou spolupracovali, sláva Pánu, haleluja. Takže jsme v knize Samuel, haleluja, sláva Bohu. Samuel, první Samuel, děkujeme ti, Pane, 16. kapitola, haleluja. V 16. kapitole Bůh už pomazal Davida, haleluja, už ho uvedl za krále, amen, po Saulově smrti, haleluja, sláva. Takže můžeme se ještě vrátit, sláva, pane, děkujeme ti. Tak je to dobře. Takže 1. Samuelova 16. Zůstaneme v té 1. Samuelova 16. Kdy Samuel pomazal Davida za krále. Amen. Haleluja. A můžeme si to přečíst od 1. verše. Ať víme, jak to bylo. Amen. Hospodin řekl Samuelovi, jak dlouho ještě budeš nad Saulem truchlit. A pokud víme, tak Saula vlastně Bůh si vybral. Amen. Aby byl králem v Izraele. Ale Saul byl neposlušný. Amen. A to je i varování pro nás, pro každého. Amen. Kam vede spůra, kam vede neposlušnost. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Takže Samuel nebyl věrný v tom. A on neposlechl Boha. Amen. Takže on se dostal do hříchu a už nechodil po jeho cestách. Amen. Tak Bůh se rozhodl, že musí někoho jiného zvolit. Jeho jinýho zástupce. Amen. Tak se rozhlížel, haleluja, a vybral si Davida kvůli jeho srdci. Amen. Takže jsme v 1. Samuelově 16. kapitola od 1. verše. Hospodin řekl Samuelovi, jak dlouho ještě budeš nad Saulem truchlit? Já jsem ho zavrhl, aby nad Izraelem nekraloval. Naplň svůj roh olejem a jdi. Posílám tě Jišeovi Betlemské. Vyhlédl jsem si krále mezi jeho syny. Haleluja. Samuel se zdráhal, jak mohu mít, Saul o tom uslyší a zabije mě. Hospodin řekl, vezmej sebou jalovici a řekni, přicházím obětovat Hospodinu. Na obětní hod o němž mi povím. Samuel vykonal, co řekl Hospodin, když přišel do Betléma. Vyděšení starší města mu spěchali vstříc otázkou.
Přinášíš pokoj? Odvětil pokoj. Přišel jsem obětovat Hospodinu. Posvěťte se a půjdete se mnou k obětnímu hodu. Pak se posvětil Jišaje a jeho synu a pozval jim k obětnímu hodu. Když se dostavili a on spatřil Eliába, řekl si, jistě tu stojí před Hospodinem jeho pomazaný. Hospodin však Samuelovi řekl, nehleď na jeho vzhled ani na jeho vysokou postavu, neboť já jsem ho zamítl. Nejde o to, jak se dívá člověk. Člověk se dívá očima, Hospodin však hledí srdcem. Jišaj pak zavolal Abinádaba a předvedl ho před Samuela. On však řekl, Hospodin nevyvolil ani toho. Jišaj tedy předvedl Šamu. Řekl Hospodin, nevyvolil ani toho. Tak předvedl Jišaj před Samuela svých sedm synů. Ale Samuel řekl, žádného z nich Hospodin nevyvolil. A Samuel se Jišaje otázal, to jsou všichni mládenci. Jišaj odpověděl, ještě zbývá nejmladší. Ten však pase stádo. Samuel Jišajovi poručil, pošli pro něj. Nebudeme stolovat, dokud sem nepřijde. Poslal tedy pro něj a dal ho přivést. Byl vyšavý s krásnými očima a pěkného vzhledu. Řekl Hospodin, nože, pomažel. To je on. Samuel tedy vzal roh s olejem a pomazal ho uprostřed jeho bratrů. A duch Hospodin se Davidem zmocňoval od onoho dne i nadále. Samuel pak hned na to odešel do rána. Amen. Haleluja. Haleluja. Takže tady si Hospodin vybral Davida, amen, a on si ho pomazal za svého krále. Haleluja. A řekl Samuelovi, aby šel pomazat Davida. A Samuel měl strach a řekl, on mě zabijou. Amen. Haleluja. Saul o tom oslyší a zabije mě. Amen. Měl strach, ale uposlechl Boha a šel. Amen. Měl blázen Boží a udělal dobře. Ale pak měl různé představy Samuel. Amen. A my máme kolikrát různé představy, jak Bůh by to měl udělat. Amen. A co mně se líbí, tak v 16. kapitole, jsme v 1. Samuelově v 16. kapitole, jeden úžasný verš, a to je 7. verš. Hospodin však Samuelovi řekl, nehleď na jeho vzhled. Ani na jeho vysokou postavu, neboť já jsem ho zamítl. Nejde o to, jak se dívá člověk. Člověk se dívá očima, Hospodin však hledí srdce. Amen. Haleluja. Takže my se díváme očima. Amen. Haleluja. My lidé se v prvé řadě podíváme, jak ten člověk vypadá, jestli je na to uschopněný a řeknu, ano, pane, on vypadá dobře. Haleluja, tak ten by mohl být tvůj služebník. Proč ne? Amen, ten může být pastor a evangelista, ten může kázat, to má výřečnost. Haleluja, proč ne? Zná Boží slovo. Haleluja, pane, to bude určitě jistě tvůj muž nebo tvoje žena, amen, kterou si chceš použít. Haleluja, ale pak Bůh řekne, stejně řekl Samuelovi, nehleď na jeho vzhled ani na jeho postavu, amen. Haleluja, člověk se dívá, co má před očima, ale Hospodin hledí srdcem. Amen, to znamená na srdce. Haleluja. Takže Bůh si zrovna vybere člověka, vy si myslíte, ale ten se tady jeho ani není vidět a to si Bůh ani nemůže použít. Amen. Musíte přiznat, že někdy takové myšlení máme. Amen, je to prostě pravda. Amen, haleluja. A díky Bohu, že on má jiný myšlení. Amen, že on se dívá na srdce člověka a pro něho vůbec vzhled a vůbec postava pro něho není důležitá. Ne? Pro něho je důležité moje a vaše srdce. Jestli vaše srdce a moje srdce opravdu je vydaný Bohu. A když se vydáte Bohu, když vydáte svoje srdce a já vydám Bohu srdce, amen, haleluja, tak Bůh, když ho uchopí, haleluja, sláva Bohu, tak on si nás tak použije, že lidi budou přemýšlet, jak to, amen. A je to kvůli vašemu srdci. Řeknou, on nemá biblické vzdělání, on nemá biblickou školu, amen. Haleluja.
zmilnil, jak kradl a dokonce někoho zabil. Podívej se, to si Bůh nemůže použít. A já vám chci říct, ano, a zrovna takového člověka si použije. Proč? Protože starý život už je pryč, amen, a už máme nový život. My jsme noví lidé, amen, haleluja. Jsme občany Božího království, haleluja, jsme Boží děti, haleluja. Takže starý život už pominul a máme nový život. Když si vezmete Saul, haleluja, on byl vlastně vrah. On nechával zabíjet vlastně znovu zrozený křesťany, amen, haleluja. A Bůh si ho jak použil, haleluja, slava Bohu. A on byl tak vydaný Bohu. Proč? Protože on se díval na jeho srdce. A on věděl, proč to dělal, amen, haleluja. A on to dělal horlivě a dělal to se zapálením, ale až mu Bůh ukázal pravdu, haleluja, tak on se změnil, amen. A on to věděl Bůh, že viděl jeho srdce, haleluja, slava Bohu, se nějak viděl srdce Davida, amen, ten nikoho nezabil, haleluja, slava Bohu, ale co, rodina jim pohrdala, amen, on byl někde vzadu, vůbec pomalu otec o něm nevěděl, amen, haleluja, ani nechtěl přiznat, že má dalšího syna, haleluja, ale Bůh na něho nezapomněl, amen, on viděl jeho srdce a začalo to tím, že on byl s Bohem, se svým Bohem, kde čerpal sílu, kde čerpal občerstvení pro svůj život, amen, haleluja, takže on naplňoval ven do žalmu 37.4, amen. Kochej se v Hospodinu a dá ti, oč požádá tvoje srdce. Amen. A haleluja. Sláva Bohu. Takže když se budeme kochat v Hospodinu, Bůh nám bude dávat sílu a Bůh si nás použije. Amen. Haleluja. Když jsem byla krátce znovu zrozená, přijala jsem Pána Ježíše Krista do svého srdce, vůbec jsem netušila, jak Bůh si mě chce použít. Amen. A to jsem ještě nepoužil tak, jak mě už ukázal. Amen. Haleluja. Ale jsou věci mezi mnou a Bohem. Haleluja. A vím, že nemůžu je říct, amen, a je to stejně na Boží slávu, nejsou to já, amen, ale dala jsem se tomu dispozici, tak přesně mě použije, co mě použije. Haleluja. A když jsem byla krátce znovu zrozená, znala jsem krátce Pána Ježíše, haleluja, ještě jsem nebyla od čeho osvobozená, ale potkala jsem jednu ženu, ona mě začala prorokovat. Haleluja, Bůh začne na tobě pracovat, Bůh tě změní, Bůh tě úplně promění a Bůh si tě mocně použije. Haleluja, teď mě začalo jmenovat hřích, který jsem měla ve svém životě, já jsem byla překvapená, kdo to byl? Byl to Bůh, amen, který skrze mě promluvil, aby mě pozbudil. A pak mě Bůh začal dávat změny, jako dával Josefovi. Haleluja, aby mě pozbudil. A do dneška, když se mě vybaví ten sen, tak z toho mám radost, amen. Že jsem mě vybral ženu, která byla úplně na pokraji, ale na pokraji společnosti, úplně v troskách, psychicky, fyzicky. Haleluja. Kdyby skončila ta žena, kdyby nepřišel Bůh a nevytáhl mě z toho a neudělal z mě úplně jinýho člověka. Haleluja. Sláva Bohu, ale díky Bohu, že on to se mnou neskončil, že lidi to se mnou skončili, ale Bůh mě neskončil se mnou. On mě vytáhl ze dna. Amen. Haleluja. A já jsem tady pro něho. Haleluja. A toužím, aby Bůh si mě použil. Aby byl oslaven na této zemi. Amen. Protože vím, že lidi potřebují Boha. Potřebují poznat známost Boha. Amen. A já jsem tady proto. Z Boží milosti. Amen. Aby si mě Bůh použil. Sláva. Jak on bude chtít. Jednou matka Tereza. Haleluja. Řekla, že já jsem pero v Božím ruce, kterým on píše. Haleluja. Ano, my jsme pero v Boží ruce, kterým on píše. Staň se jeho nástrojem. Haleluja. Nedívej se na sebe, jak vypadáš, jak nemáš schopnosti, jak nemáš vzdělání. Haleluja. Bohu jde o tvé srdce. Haleluja. Když tvé srdce hoří pro Boha, haleluja, tak si mu úplně odevzdej a uvidíš, že Bůh si tě použije, amen, a mocně si tě použije. Haleluja, sláva Bohu, milovaní, nebojte se, protože Bůh je na vaší straně, amen. My vždycky vítězíme, haleluja, protože stojíme na vítězné straně, stojíme s Ježíšem Kristem a Bůh nás tak moc miluje, haleluja, jak si ani nedokážeme představit. Nebojte se, když uděláte chybu. Haleluja, když ji vyznáte,
To Boží slovo, co říká, že když vyznáváme hříchy, že Bůh je věrný a spravedlivý a očistí nás od každé nepravosti. Bůh je věrný, Bůh je spravedlivý. Haleluja. A postavte se a běžte dál. Amen. Pokud se dostáváš po odsouzení, není to od Boha. A já chci dnes, abys byl z toho vysvobozen nebo vysvobozená. Ať si udělal cokoliv. Haleluja. Neboj se, pokud si to vyznal Bohu. Haleluja. Bůh už to dávno vyslechl a on už to dávno smazal ten hřích a ty můžeš utíkat. Neohlížej se do minulosti, ale běž vstříc v budoucnosti. Amen. Haleluja. Dívej se na Ježíše. Haleluja. Protože Bůh je s tebou a nikdy tě neopustí. Haleluja. To je dobrá zpráva. Já ti chci říct, abys byl smělý, abys začal zdůvěřovat Bohu. Pokud mu nedůvěřuješ ve všech oblastech, neboj se, Bůh ti pomůže. Když selháváš, Bůh je tady, který tě zase postaví, který tě zase posílí. Haleluja. Sláva Bohu. Díky, Pane. Děkujeme ti. Amen. Haleluja. Dneska jsem se dívala na film, je to podle skutečné události. Je to o jednom muži, haleluja, černoštímu muži, který se stal chirurgem a opravdu uznávaným chirurgem a dělal operace, které lidi ostatní nezvládali. Haleluja, víte, kde on čerpal sílu modlitbě, že se modlil Bohu a vždycky předával každou operaci a měl maminku, která ho pozbuzovala, haleluja, a říkala mu, ve škole se mu posmívali, protože když byl malý, tak mu moc nešlo učení, ale maminka ho pozbuzovala a řekla, že má pilně, že se má učit a pozbuzovala. On říkal, já jsem hloupý. On říká, ty nejseš hloupý, ty jsi chytrý chlapec. Haleluja, pořád ho pozbuzovala. A díky této mámě a díky své píli a horlivosti a díky hlavně důvěře Boha. Haleluja, tento člověk, který předtím propadal a měl pětky, tak se stal, vystudoval až vysokou školu, univerzitu. Haleluja, stal se uznávaným chirurgem. Haleluja, protože vložil v důvěru v Boha a svou píli a vytrvalostí. Haleluja, s Božím posilou. Haleluja, tak si ho Bůh použil a povýšil. Sláva Bohu. Takže cokoliv ty uděláš, amen, haleluja. Neříkej, že jsi neschopný, že to nezvládneš, zvládneš. Protože s Bohem zvládneš všechno. Odvaž se dnes věřit Hospodinu. Řekni, Bože, já nemůžu, ale ty můžeš. A pomož mě. A posilni mě, prosím. Haleluja. Já to nezvládnu. Nebojte se říkat Bohu, jak to je. Amen. Vylívat si svoje srdce. Haleluja. Stejně ví Bůh, co prožíváte. A když vy mu budete vylívat svoje srdce, Bůh vás potěší skrze svého ducha. On vás posílí. Haleluja. Kolikrát jsem byla smutná. Letala jsem před Bohem. A víte, co se stalo? Haleluja, přišel Duch Svatý, který mě posílil, který mě pozbudil a pozvedl mě. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Je to nádherný. Naučme se důvěřovat Bohu za všech okolností. Haleluja. Nevíš, co bude zítra. Vůbec nevíš, jestli budeš se svou rodinou. Vůbec nevíš, jestli budeš se svými přáteli. Amen. Haleluja, nevíš, co se může zítra stát, ale můžeš si být jistý tím, že Bůh bude s tebou. Haleluja, že tě vším provede. Amen. Haleluja, jestli máš nádhernou rodinu, jestli máš nádhernou Boží rodinu a máš církev, váš si té církve, kde chodíš, váš si svýho pastora. Haleluja, váš si lidi, kteří tě vedou a modlí se za ně. Možná nejsou úplně ideální podle tvých představ. Haleluja, už jenom proto, že se rozhodli sloužit Bohu. Vzdávají dík Bohu. Amen, aby si je použil. Váž si těchto svých vedoucích. Haleluja, ve své církvi. A modli se, Bože, jak si mě chceš použít tady na tomto místě. A já ti chci říct, haleluja, tvůj pastor potřebuje tvé modlitby. Haleluja, protože všechny věci na něho hlavně padají. On má zodpovědnost. Haleluja, čím víc má oveček círky, tím má větší zodpovědnost. A já ti chci říct, já sama jsem taky pastor a vím, co to je a vím, že to není jednoduché. Začni se modlit za svého pastora. Začni si ho vážit.
Haleluja, začni se modlit, Bože, jak mu můžu pomoct, jestli je modlitbou, nebo financema, nebo podporou, nebo přijď za ním a řekni, mám ho rád a vážím si tě, co tady děláš pro mě a pro církev. Děkuji ti, haleluja. Začni se starat o svoji církev, haleluja. Ty, který tam chodíš, haleluja, sláva Bohu, začni se zajímat o svoji rodinu, začni milovat, jako ji miluje Kristus. A uvidíš, že budeš z toho požehnaný a lidi kolem. Amen. Haleluja. Nedívej se na jejich slabosti, nedívej se na jejich dokonalosti, ale začni je milovat. Dovol Bohu, aby je miloval skrze tebe. A uvidíš, že se změní tvé věci ve tvém životě a ve tvém okolí. Amen. Haleluja. Váž si své rodiny, že máš svoji rodinu, miluj ji. Haleluja, jestli máš manželku nebo manžela, buď vděčný, začni se za něho modlit. Možná tvůj manžel, haleluja, není podle tvých představ, ale Bůh ho miluje. Začni se za něho modlit, začni se ho podporovat, začni ho milovat a Bůh tě povede, on ti dá moudrost, on tě posílí, abys dělala to, co máš dělat. Nebo manžele, jestli máte manželky, haleluja, začněte je milovat, protože žena potřebuje být milována, když je milována, haleluja, tak ona se ochotně vám podá, amen, haleluja. Začněte se starat o svoje rodiny, začněte se starat o svoje blízké, začněte je milovat Kristovou láskou a uvidíte, jak věci se změní, amen, ve vašem životě. Začněte zdravit sousedy, možná mají sousedy, kteří jsou protivní. Haleluja, ti chci říct pravdu, já když jsem se nastěhovala před 9 lety, haleluja, do bytu, tak mi sousedi mě nemuseli, haleluja. A bylo to hodně těžké s nimi, amen, ale já jsem se začala za ně modlit, začala jsem je zdravit, začala jsem jí chválit pejska, kterého oni milují a dneska máme hezký vztahy, amen. Haleluja, sice úplně se nepřátelíme, ale nejsme nepřátelé, amen. Normálně si promluvíme a pozdravíme, haleluja. Přinášíme Krista všude, kde jsme. Amen. Přinášíme jeho lásku a soucit. Haleluja. Bůh nám pomůže. Bůh se chce skrze nás projevit. Staň se jeho nástrojem v jeho ruce. Staň se perem, aby on mohl psát. Haleluja. Skrze tebe na lidská srdce. A uvidíš, jak lidi budou chtít Krista. Amen. Já vám řeknu pravdu. Haleluja. Matka Teresa, i když byla katolička, haleluja, byla jiné víry než já, ale ona milovala Boha, amen. Haleluja, neodsuzuju katolika, evangelika, ne vůbec, protože vím, že Bůh se dívá na srdce člověka, amen. A tato žena, vím, že byla plná lásky, amen, a soucitu, ona milovala člověka a ovlivnila celý svět a bylo to skrze tu lásku a soucit, ona milovala bližní jako sama sebe, amen. A ty máš v sobě živýho Krista. Ty jsi mu vydal svůj život. Haleluja. Ano, nech se jim použít a uvidíš, jak Bůh bude měnit všechno ve tvým životě. Haleluja, jak ti to bude naplňovat. Jak budeš z toho radostný. Bůh se bude radovat. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Milujme se navzájem. Amen. Proto nám říká Boží slovo, aby jsme se milovali. A že největší přikázání je miluj Boha a bližního jako sebe samého. Amen. Je to tak. Haleluja. Začni milovat svého bližního. Začni mu projevovat lásku. Haleluja. Začni se o něho zajímat. Amen. Haleluja. Sláva. Díky tobě, Pane. Děkujeme ti, že nám to ukazuješ. My bez tebe nemůžeme dělat nic, Pane. Ale prosím tě, aby jsi s nás použil jako svoje nástroje, Pane. Své lásky. Aby každý, Pane. Haleluja. Kdo to bude sledovat. Díky, Pane. Haleluja, aby byl potěšen, aby byl pozbuzen, aby byl naplněn tvou láskou. Pomož mu, Pane, překonat všechno, co má překonat. Haleluja, pokud máš nějakou nemoc, jsi nemocný, neboj se. Bůh je tady, Bůh je s tebou. Odveď se věřit Bohu. Haleluja, že tě přesto přenese. Mě už taky přenesl přes nemoci. Haleluja, dneska mluvím o tom, jak mě uzdravil z tuberkulózy, ze zápalu plic. Uzdravil mě záda, když mě srazilo auto. Haleluja. Sláva Bohu, Bůh je Bohem zázraku. On tě přes všechno přenese. Lidi byli uzdraveni z rakoviny. Dorůstají končetiny. S
slepý vidí, duši slyší. Myslíte, že je to náhoda, náhoda to není, protože Bůh je živý. Bůh chce dělat tyto zázraky a ještě chce dělat větší zázraky. Haleluja, sláva Bohu. Vydej se dnes Bohu a řekni, Bože, tady jsem. Haleluja, použij si mě, Pane. Já ti dávám svoje srdce, já nejsem schopný, ale ty jsi schopný, Pane. Haleluja, já se ti dávám k dispozici. Amen, haleluja, Bůh tě potřebuje. Já ti chci říct, že potřebuje každého z nás. Není to jenom pro pár lidí, ne, ne. Každého člověka Bůh si chce použít. S každým člověkem má záměr, amen. To, že se narodil nebo narodila, není náhoda. To je to Boží plán. Bůh si už tě dávno vyvolil. Haleluja. Naplň ten plán na této zemi. Ať jeho jméno je oslaveno. Ať jeho jméno je vyvýšeno. Haleluja. On se nedívá na tvoje nedostatky. On se nedívá na tvoje chyby. On se dívá na tvoje srdce. Haleluja. Ať vypadáš jakkoliv, on si tě může použít. On má svůj záměr s tebou. Amen. A on chce zjevit svoji slávu skrze tebe. Haleluja. Pokud neznáš záměr ve svém životě, jaký Bůh s tebou má, zavři se dnes do svého pokoji. A začni kopat tu nejdražší perlu, jak říká David Wilkerson. A to Ježíš je samotné. Haleluja. Sláva Bohu. Začni ho kopat. Tuto perlu. Začni ho vyhledávat. Začni se v něm kochat. A uvidíš, haleluja, jak se věci změní. Haleluja, díky Pane tobě, děkujeme ti za to, že ty jsi dobrý hrnčíř a že ty nás tvaruješ, že jsme tvoje nádoby do tvé ruce. Děkuji ti, že s námi nekončíš, děkuji ti, že nám odpouštíš naše nedokonalosti, naše chyby, ale že nás miluješ, Pane, že ty nás očistíš, že nás posilníš, haleluja. A že nás povedeš a vším provedeš. Amen. Haleluja. Mně se líbilo jedno svědectví. Haleluja. Jedné ženy, která kázala. Amen. A kázala zrovna v městě, kde byl jeden pastor. A on nemusel ženy. Haleluja. Který kázal. Amen. Měl určitý pohled na to. A víte, co udělala ta žena? Ona na něho vybrala sbírku. Haleluja. Pak mu ji poslala. A ten muž byl úplně dočený, protože věděl, že proti ní mluvil. Amen. Haleluja. To bylo gesto lásky té ženy. Amen k němu. Haleluja. My kolikrát máme představu, jak to všechno má být. Amen. Ale Bůh má svůj záměr. Jako měl záměr s Davidem. A jako měl záměr s dalšíma lidma. Haleluja. On má záměry s tebou. Není to, že jenom pár lidí vyvolených a ostatní nic. To není pravda. On si chce každého použít. Začni být aktivní ve svém sboru, ve své rodině a začni naplňovat potřeby druhých, když můžeš. Amen. Když má v něčem nedostatek, běž a běž mu pomoct, když můžeš. Amen. Haleluja. A Bůh bude potěšen a ty budeš taky potěšen. A uvidíš, jak bude z toho radostný. Amen. Modli se. Začni se modlit. Já jsem nedávno slyšela další svědectví jednoho muže, který byl upoután na lůžko a byl nemocný. Ale žil tam roky. Ale víte, co se dělo? On se modlil za určitý oblasti. A ta jeho modlitba byla vyslyšena. Začalo na určitých oblastech. Došlo k probuzení. Amen. Lidi přijímali Pána Ježíše Krista. Bylo to na základě těch modlitev. Amen. A on nechodil. On ležel na posteli a modlil se. Haleluja, začni pracovat jakkoliv. Bůh tě použije. Bůh tě potřebuje. Bůh tě potřebuje. Bůh mě potřebuje. Bůh potřebuje vás, já potřebuju vás. Vy potřebujete mě. My se potřebujeme všichni navzájem, jako Kristovo tělo. Amen. My jsme údy jednoho těla. My se potřebujeme navzájem. Haleluja. Proto Bůh ustanovil církev. Proč? Aby měla spolu společenství, aby měli všechno společné. Amen. Když se to tak bylo, oni si naplňovali potřebu vzájemně mezi sebou. Haleluja. Když měl někdo v něčem nedostatek, druhý měl, tak mu dal. Amen. Měli spolu společenství, sdíleli se, modlili se. Haleluja. To je v pořádku, tak to má být. Amen. Takže naplníme potřeby jedni druhý, když vidí, že bratr nebo sestra potřebuje modlitbu. Haleluja, začni se za něho modlit, když nemá finance, haleluja, nemá co k jídlu, nemá na živobytí a když
když ty máš, tak udej, amen, amen, a nepřemýšlej, co všechno mohl za něho koupit, amen, ještě třeba další desátý tabát, haleluja. Ale dej mu ty peníze, amen, když máš, dej a naplň tu potřebu, která je potřeba, nemusíš zrovna se modlit a říct, Bože, co mám udělat, to je dobrý, amen. Ale když vidíš potřebu, že někdo potřebuje, já ti chci říct, že určitě Bůh chce, aby jsme si naplňovali potřeby, amen. Ať je to jakákoliv, když nemáš finance, to je v pořádku, haleluja, haleluja, nemusíš dávat, když nemáš, amen, tak mu pomož jinak, haleluja, mu přečti Boží slovo, nebo mu něco dej, co máš navíc, haleluja, nebo se začni za něho modlit, pozbuď ho, sláva Bohu. Já když jsme přijeli z Banské Bystrice, tak já jsem s jednou sestřičkou chodila v noci po městě. Proč? Protože mi nejel spoj. Já jsem nemusela jezdit domů, protože jsem mohla přespat ve středu města, ale nechtěla jsem jí nechat, aby šla v noci sama domů. Amen. Tak jsem s ní trávila čas, než přijel autobus, další spoj, bylo to hodinu. A mohla jsem jít domů a říct, jo, tak jdeš v noci domů. Sama, amen, ale nechtěla se mi nechat samotnou, tak jsem s ní chodila po městě, amen, chodili jsme hodinu spolu a sdíleli jsme se a bylo to úžasné, amen, haleluja. A já věřím, že Bůh chtěla, aby ona nebyla sama, aby šla v noci ještě přes celý Brno, haleluja, slava Bohu, haleluja, takže cokoliv uděláš, začni naplňovat potřeby druhých, amen, haleluja. No, Bůh tě potřebuje, Bůh si tě chce použít, haleluja, Bůh si chce každého jinak použít, haleluja, sláva Bohu a kuchej se v jeho přítomnosti a on ti dá žádosti, haleluja, mého srdce, amen, haleluja, takže se mějme rádi, haleluja, čteme Boží slovo, naplníme potřeby jedni druhý, haleluja, berme břemena jedni druhým, ať naplníme zákon Kristu, amen. Haleluja, sláva Bohu, takže já vás miluju, Bůh vás moc miluje, haleluja, necítte se nehodní, cítte se milovaní, amen, protože Bůh vás miluje, on vás nikdy neopustí, on se vás nikdy nezřekne, on vás vším provede, on vždycky s vámi zůstane na věky věku, haleluja, takže se nebojte, vydejte se tou cestou dobrodružství, odvažte se věřit a důvěřovat Bohu. Haleluja, sláva Bohu, a uvidíte, jak váš život se změní. Začnete mít radost, možná někteří místo deprese a úzkosti začnou mít radost, začnou se radovat. Haleluja, protože Bůh se bude radovat z toho, že máte důvěru v něho. Haleluja, kolikrát si říkám, jak se musel cítit Abraham, když mu Bůh řekl, opusti svou rodnou zemi a vydej se. A on nevěděl, kam má jít, amen. Haleluja, Bůh mu řekl, vyjdi. A on vyšel, proč? Protože důvěřoval Bohu, když mu řekl Bůh, že bude mít potomka, Izáka. Haleluja. A věděl, že už je starý, že Sára je neplodná, amen, že už nemůže mít děti. Sláva, Bůh je Bůh zázraku, to se stejně stalo. Haleluja, ve svůj čas, amen, odvaž se důvěřovat Bohu dnes. Haleluja, ať věříš za cokoliv. Bůh ti to dá ve správný čas, nepochybuj, věř Bohu, haleluja, on to naplní, on vykryje ten správný čas, on zůstává věrný, haleluja, sláva Pánu, amen, haleluja, takže se mějme rádi, milujme se navzájem, haleluja, berme břemena jedni druhý, radujme se jeden z druhého, haleluja, sláva Pánu, amen, amen, takže Bůh vám žehnej, haleluja, děkuji, že jste sledovali, amen, že jste poslouchali slovo, haleluja, věřím, že jste z toho byli pozbuzení, já teda určitě, amen, haleluja, sláva Pánu. Takže já bych vás chtěla pozvat na naši nedělní bohoslužbu, pokud nemáš společenství, haleluja, chceš chodit někam do společenství věřících lidí, tak já tě chci k nám pozvat. Amen. Pokud máš společenství, máš Boží rodinu, to je v pořádku, zůstan tam věrný, amen. Ale ti z vás, kteří neznají Pána Ježíše a chtěli by ho vyspoznat a chtěli by navštívit naše společenství, nebo vy z vás, kteří nemáte společenství, ale uvěřili jste v Pána Ježíše a hledáte svoji rodinu,
Tak já vás chci pozbudit, haleluja, jestli chcete, můžete navštívit naše bohoslužby, které teď konáme v domácím prostředí, každou neděli ve 14 hodin. A je to na adrese Houbalova 7. Je to Brno, Líšeň, haleluja. Takže dostanete se k nám autobusem, buď to ze Staré Osady, to znamená, to je městská část Židovnice, je to autobus číslo 78, je to směr Líšeň Hnívková a zastávka je Houbalova, je to hned naproti zastávky, je to panelový dům, je to nahoře na stavbu Dupy, ale zvoníte na zvonek Veverkovi. A pokud k nám pojedete ze středu města a chcete tramvají, tak tramvají se k nám dostanete, když nasednete na hlavním nádraží na tramvaj číslo 8, směr Líšeň Hnívková, vystoupíte na zastávce Masarova a pak se jdete dolů kolem Havany objektu, haleluja, a dostanete se na ulici Houbalovou. Amen, haleluja, sláva Bohu. Takže vy, kteří pojedete autem, tak je to za Vinohrady, haleluja, za Vinohrady je výše, nevím, jakým směrem pojedete, ale cokoliv byste chtěli ještě vědět, amen, tak nás můžete kontaktovat na telefonním čísle nebo na mailové adrese, kde mám ráda zodpovím vaše dotazy. Na telefonní čísle je to 732 606 530 a na mailové adrese to je ks.živa.voda@email.cz. Takže tam můžete napsat, haleluja, já vám ráda zodpovím nějaké dotazy nebo si můžeme domluvit nějakou návštěvu, amen, protože lidi mě zvolí na návštěvu, sláva Bohu, haleluja, díky Pane, haleluja, takže já chodím i do rodin, navštěvuji rodinu, kde se modlím a pozbuzuji, amen, haleluja, a my vám poradenství, tento pátek to nebude to poradenství, ale bývá to každý pátek od 15 do 17 hodin a je potřeba se na to poradenství domluvit, haleluja. Telefonicky. Samozřejmě můžete jiný den, ale já, když budete mít něco urgentního, opravdu budete potřebovat, tak chci být tady pro vás, ne? Haleluja. Já jsem se dívala na jeden příběh a velice mě to pozbudilo, protože šlo o jednoho pastora, který byl zavřený ve vězení 15 let. A on přijal Pana Ježíše, haleluja, a Bůh ho zmínil v tom vězení. A on se vrátil, byl pastorem a byl tam církev. A on říkal, že pastor má být pro lidi. Amen. Církev má být otevřená nonstop. Haleluja. Takže sláva Bohu. Takže já tu mám tu stejnou vizi a tu touhu. Haleluja. Jsem tady pro lidi. Amen. Haleluja. Cokoliv je urgentního, jsem tady. Stačí zavolat nebo napsat, nebo mě píšu mailem. A je to dobrý to dopisování. Haleluja. Ale pokud chcete zavolat, ale já můžete mě zavolat, nebo se domluvíme na nějakou návštěvu, když to bude na další dobu, pokud to bude něco urgentního, opravdu jsem tady pro vás, ne? Haleluja. Takže sláva Bohu, mějme se rádi, mějme se, amen, Bůh je na naší straně, haleluja. Bůh vám jedne, krásný večer, ještě se uvidíme už na neděli, amen, haleluja, nebo při dalším biblickým. Ale naschledanou.